Lukáš, zavolej mu teď. Počkej, ty já teď natáčím. Umíš dát pixel sračku. Jestli to jenom budu to. Cube Survival. Martine, Cube Survival, jako kostičkový survival. Přes jakou plus to hrál? Přes co, jaký co? Ale Marťo, ty máš ty vodáky. Přes Ve rekord. čtvrtek. Natáčím přes... Dneska tam nepůjdu. Natáčím přes Recordable. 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 Se to jmenuje, Recordable se to jmenuje. Tady je hodně Tam se by asi bylo víc. Jen kamera. jen kamera. To jsem taky zkoušel, to je blbý. Nejde zvuk. Jo, tady je to dobrý. Tady je jenom někdo. Haha, on teď začal a má tu špekovnici. Já jsem nejší špekovnici, vidíš to? Špekulátor. Kurňa. Cože jo? Recordable? Ty já natáčím přes Recordable. Má to špatnou grafiku, ale je to jediné, co umí dobře fungovat. Ani mobil mi nefungoval. A ten má prakticky skoro podobnou grafiku. Taky se to docela seká. Na 2 rány zabiju špeka, to je dobrý. Že mám plášť a boty. Na 1 ránu většinou zabiju kytku. Špeku, na 1 ránu špeka, hustý. Tohle se nedá divný. Bude divný. Nebude. Chcípneš. Vidíte, jak je to silně? Kupte si Fire Oil. A pláštík a botičky k melídovi. Já na 2 rány jsem na kytku, ale to možná připadalo jinak. Bum. Kurna. Já jsem dal na 1 ránu kytku. Proklínám. Co? Vrtí se jí z komínka. Kroutí se jí z komínka. Je samý kovu. Bez samý špekovny. Až do rána bílýho ti budou spít a to budeme hřát.